Do roku 1993 tady existovaly krajské státní podniky. Vlastně po 89. roku se říkalo, že nic neumíme a všichni musíme jako svěřit do rukou zahraničních firem anebo prostě zprivatizovat. Ta původní vodárna zůstala, ale ten koncern, který ovládl, si všechno nachystal tak, že si z něho vytáhl to, co generuje zisk. Už ze zákona zní, že podnikání je činnost vykonávaná za účelem dosažení zisku. Stabilně, záměrně. A samozřejmě koncernový subjekt je zaměřen na dosahování co nejvyššího zisku. V okamžiku, kdy to spravuje městská vodárna, tak priorita městské vodárny je obnova trubek, čistá voda a spokojení lidé, tím pádem zvolení politici, když to řeknu úplně jako napřímo. Jo? To znamená, ten politik v dané chvíli nepotřebuje honit zisky, nepotřebuje plnit příkazy někoho v zahraničí, kdo mu říká prostě chci, aby tvoje firma generovala 20% z obratu. Takže můžeme teď si více popovídat o tom, jaká je současná situace v České republice ohledně správy vody. Do správy vody vstoupily soukromé subjekty a část republiky si ponechala ve správě vody města. Můžete to nějak třeba detailněji zmapovat, jaká je ta současná situace? Samozřejmě, ten stav je v podstatě nastaven někdy od roku 93, který se postupně vyvíjí a je postaven tak, že do roku 93 tady existovaly krajské státní podniky. V roce 93 ministerstvo zemědělství a Fond národního majetku a vláda je rozhodlo o tom, že přijímá to státní řízení těch podniků, že asi nebude optimální. V tu dobu se privatizovalo všechno, to bylo takové to období, kde vlastně po 89. roku se říkalo, že nic neumíme a všichni musíme jako svěřit do rukou zahraničních firem anebo prostě zprivatizovat, to znamená i českých firem. A v tom to bohužel to české vodárenství neminulo, tenhle ten proces. Říkám bohužel, protože tady je krásný případ, asi nikdo nepochybuje, že Izrael je židovský stát a že to je stát, který je vysloveně postavený na principu kapitálu, financování, žádný veřejný zájem, žádné veřejné vlastnictví. A přesto právě tento stát je ten příklad, který říká, jestli někde funguje nějaký systém veřejné správy, tak je to vodárenství a nikdy v našem státě nebude nadřazen soukromý zájem nad veřejný zájem. To znamená, ti Židé, kdyby toto neudělali, tak židovský stát už dneska neexistuje v rámci toho boje, který tam je o vodu, tam je nedostatek vody pro počet obyvatel, který se tam nastěhoval postupně, by to bylo prostě neudržitelné. Tím myslíte, že je velice strategické nechat vodu ve správě třeba měst nebo státu? Já si osobně myslím, že asi optimální varianta je na úrovni krajů. My jsme tu variantu tady měli zavedenou, ona se tady budovala od 50. do 70. let. A jde o to, že tam je, řeknu, to zní divně, jo? Nebo jako tak komunisticky, tam je národohospodářské plánování. Je to tak strategická surovina, že bez toho plánování, opravdu bez koncepce správy vody, a tu nemá Česká republika za těch 20 let, co se vystřídalo několik ministrů a různé politické strany, tak to je věc, kterou říkám, že musí se zdefinovat základní principy, co ten stát vlastně s tou vodou chce, jak chce, aby byla spravována a pak nesmí to podléhat vlivu nějakých politických změn, politického lobby, ekonomického lobby, musí to být postavené pro fungování toho státu, to znamená pro občany. Takhle přistupují k tomu v tom Izraeli. U nás se k tomu přistupovalo tak, že se řeklo, uvidíme, rozdělíme to. Rozdělili to tak, že to Ano, přeložili jak to je u nás teď v na, současné na době? předělali to tak, že ze z těch krajských řádově 12 velkých vodáren vznikly okresní vodárny, řekněme 50 okresních vodáren, které říkali, že by měly být schopny to řídit líp, protože vlastně v dané chvíli ví, že tam budou dělat teďka výkop cesty, budou opravovat plyn, tak vyřeší i v tu dobu kanály nebo vodovod a tak dále. Ono to tak samozřejmě úplně optimálně nefunguje. To už je samozřejmě otázka toho, jak fungují města, jak funguje správa města, stavební odvětví a tak dále. To nemusíme teď jít do detailu, ale není to tak, že by ty města byly výrazně efektivnější než ty kraje. Rozhodně si myslím, že je to dost problematické.
Protože to už musíte mít odborníky, prostě, kteří by byli schopni komunikovat z jednotlivých odvětví. Kdybyste chtěl spojit plyn, vodu a tak dále a všechno to skoordinovat, tak prostě není to tak jednoduché. Ono to zní. Politicky se to dobře zdůvodňuje a prezentuje veřejnosti, A tak ale ten záměr reálně. byl třeba dobrý, ale praxe ukázala, že to tak Kdybyste dobře se, ano, nefunguje. ale kdyby se ti lidé nad tím zamysleli a byli z praxe, tak nikdy tohle to vůbec mezi ty lidi nepustili. Jo? Tohle byl podle mě populismus postavený na tom, že dáme těm starostům teďka něco, oni nás potom podpoří a politici si na tom tvořili prostě nějaké peří, ve kterém potom mohli se Rozumím. uhnízdit. Ale tohle je můj soukromý názor, nemusí s ním někdo souhlasit. Určitě. Pojďme dál teda, kam vlastně ta situace došla ve smyslu toho, že nakonec předali část té správy vodovodu kanalizací soukromým subjektům. Ta města, která si to teda měla spravovat sama, tak šla ještě dál To a je. angažovala do toho soukromníky. Takže kolik třeba měst, jaká je ta situace v České republice, Tady řeknu ještě předali jeden detail, soukromým odpovím na tu subjektům? otázku. Omlouvám se, že jsem vám skočil teď Určitě do ne, v řeči, pořádku. ale ta situace je ještě tak, že ten stát, který to sice předal do rukou těch měst a obcí, přece jenom tušil, že by mohla být nějaká zrada v případě, kdy to budou o tom rozhodovat ty samosprávy, a vytvořil si takovou záklopku, kde měl takzvané právo veta, takzvanou zlatou akcii, která měla prostě rozhodující právo, že v okamžiku, kdy se rozhodovalo o něčem zásadním, tak za prvé ty podíly v těch vodárnách, které získaly ty města a obce, byly převoditelné jenom mezi těmi městy a obci. Nikdo jiný zvenku je nebyl schopen získat. A za druhé, když by se dělo něco nekalého, tak by proto musel hlasovat i ten Fond národního majetku. Tam měl to právo veta. To znamená, ten stát v tu dobu na začátku vytvořil něco, kdy možná z dobré vůle, částečně z nevědomosti, nemusíme rozebírat, předal tu správu vody do rukou okresních vodáren a vytvořil si prostě takovou pozici, že to vypadalo, že opravdu koncepčně chce, aby to bylo v rukou samospráv a nikdo se do toho venku nemůže dostat. A přišla situace, kdy tomu se dostaneme u rozsudku nebo u názoru soudu, kdy vlastně určitá skupina nájezdníků zkusila tady realizovat prostřednictvím České spořitelny velmi A rafinovaný co tím atak. myslíte nájezdníkům? Myslíte tím Soukromé soukromé firmy. společnosti? Soukromé Soukromé firmy. firmy, najaté buď koncerny, nebo jsou to různí překupníci, Jsou prostředníci mezi firmou. mezi koncernem, který vlastně nechtěl, aby tam v tom figuroval napřímo, tak, anebo dokonce tam ani nefiguroval napřímo, on věděl, že to u něho skončí, tak tam prostě do toho ti prostředníci skočili, protože se s ním už domlouvali nebo viděli, že to někde už probíhá, jo? Tak to prostě do toho naskákali a oslovili vlastně celou republiku a řekli, stanovy neřešte, že nemůžete prodávat, obejdem to. A vy nám na to vystavíte plné moci a my s tím budeme stejně disponovat a budeme se tvářit, že se nic není, že je to v souladu se zákonem. A touto formou ty soukromé, nejdřív ti překupníci, a následně se ukázalo, že za ní stojící koncerny, v podstatě ovládly ty městské vodárny. Pozor, bez těch politiků by se jim to nikdy nemohlo podařit. A pozor, bez souhlasu toho Fondu národního majetku nebo toho ministerstva zemědělství, které bylo na to upozorněno, že se toto děje, tak by se ten soukromník nikdy do těch dveří nedostal. On mohl klepat, jak chtěl, ale prostě nikdy by se nedostal dovnitř. Musel někdo přijít zevnitř a ty dveře otevřít. Rozumím, ale výsledek je takový, že ta situace je taková, že velké množství těch vodáren a kanalizací je v dnešní době v rukou koncernu. A Je to tak? ono to je ještě trošku jinak. Ta původní vodárna zůstala, ale ten koncern, který ovládl, si všechno nachystal tak, že si z něho vytáhl to, co generuje zisk. Oni to prezentovali, že vstupuje do té vodárny strategický investor. Investor, to jsme si vysvětlili, že tady žádný investor nepřichází, a že vstupuje do té městské vodárny. A ten zastupitel, který toto poslouchal ve smyslu tom, že mu to říkal primátor velkého města, tak a ještě k tomu seděl třeba v té vodárně, tak ten byl v takové pozici, kdy mu to říkal člověk, který měl jeho důvěru, který vlastně seděl v té vodárně místo něj, že? On mu vlastně říkal Přesvědčil. a přesvědčoval. To znamená, opět to nebylo tak, že by chodili ty koncerny a něco říkali. Oni maximálně něco poslali, ale ty zastupitelé k tomu, aby souhlasili s něčím podobným, přiváděli vlastně Češi. Jo, to je ten největší problém. To není o tom, že by tady někde stál nějaký prostě, já nevím, bandita koncern, ale koncern vlastně v dané chvíli jenom chytře hodil nějakou nabídku
a už začali na tom, aby ta nabídka byla realizovaná, kooperovat s tím koncernem ty zastupitele nebo Rozumím. případně pár lidí. A těch pár lidí bylo schopno těmi svými argumenty, falešnými, často podvodnými a lživými, zmanipulovat ty zastupitele, protože souhlasili s tím, že třeba prodáme, neprodáme akcie, ovládne to, neovládne koncern. Koncern si tam udělá, co chce, my tomu nerozumíme, on je strategický investor a slibuje to, co my nejsme schopni splnit. Tak co nám zbývá? Takže touhle cestou se stalo, že 70% tržeb v České republice, často velmi opravdu nemravným a pokoutným způsobem, ovládly zahraniční firmy a zaovládly je jenom díky těm politikům, kteří byli uprostřed, kteří tohleto řešili. Dobře, dobře, takže situace je taková, že 70 % Tržeb. vody tržeb v České republice spravují soukromé subjekty, navíc nejsou to české soukromé subjekty, ale zahraniční Ano. subjekty. A teď se pojďme teda pobavit o tom, jak potom vypadá ta správa vody ve městě, které vlastně jaksi zapojilo soukromý subjekt do správy té vody. Já bych možná začal tím, že odpovím, ale začnu tím, v čem je rozdíl v logice správy té vody. V okamžiku, kdy to spravuje městská vodárna, tak priorita městské vodárny je obnova trubek, čistá voda a spokojení lidé, tím pádem zvolení politici, když to řeknu úplně jako napřímo. Jo? To znamená, ten politik v dané chvíli nepotřebuje honit zisky, nepotřebuje plnit příkazy někoho v zahraničí, kdo mu říká prostě chci, aby tvoje firma generovala 20% z obratu. Zisku, který mi tady přistane, když to splníš, dostaneš takové a takové prémie. To znamená, tohle je logika, která je v té městské vodárně. Lidé, kteří tam pracují, jsou vodaři, odborníci, to nejsou politici, jo? To jsou vodaři. A ti vodaři žijí na tom území. To znamená, oni tam mají rodiny, oni ví, že to, co dělají, je tam i to srdce, když to řeknu úplně jako tak, jak to má Je to pro fungovat. ně, jinými Je slovy. to, oni to dělají i pro svoje rodiny, že? A v tom případě, proč by ti lidi neměli ty politiky volit? Jako, když to je logické. Pokud ten člověk se stará o to, aby ta voda byla čistá, fungovalo, vody bylo dost, tak samozřejmě, a ještě vidíte, že to má výsledky Dobře, a dobře. cena je. Takže všechny peníze, vlastně celá správa je toho města a město ty peníze, které třeba řekněme vydělá prodejem té vody, zase může reinvestovat Přesně. zpátky do opravy té infrastruktury. A jak to tedy vypadá ve chvíli, když tam vstoupí ten soukromý Tak, subjekt? a tam je ta druhá priorita. Priorita soukromého subjektu, a to je prosím vás jedno, jestli to je koncern nebo jakýkoliv jiný subjekt. Prostě když někdo přijde a místo té veřejné správy, toho pohledu, jako že to bude spravovat jako službu, to začne spravovat jako podnikání, tak už ze zákona zní, že podnikání je činnost vykonávaná za účelem dosažení zisku. Stabilně, záměrně. A samozřejmě koncernový subjekt je zaměřen na dosažení co nejvyššího zisku. A v tu chvíli se všechny ty priority, o kterých já jsem předtím mluvil, dostávají úplně na spodek a přichází priorita toho zisku. A v tu chvíli ten soukromík, samozřejmě nebo ta soukromá firma, vygeneruje z toho, co se dá, okleští veškeré náklady, někdy racionálně, ale dost často i na úkor těch subjektů, které vlastně i musí investovat. To je třeba rozhodování mezi opravou a investicí. Opravuje prasklá žárovka v domě, když máte nájemce, vymění si žárovku sám. Když mu praskne ovšem potrubí ve stěně, tak vy jako vlastník domu musíte investovat a opravit to, tu opravu, to je to investice, je to výrazně vyšší náklad. A fyzicky tohle to je přesně ten případ, který nastává. To znamená, stane se, že si koncern řekne, my vám to budeme provozovat za 5 000, ale je to investice za 130 a vy, kdybyste si z 5 000 měl umořit tu investici, tak ji neumoříte, protože to nejde. Rozumím. Takže vlastně v praxi dochází k tomu, že koncern část těch peněz vlastně odvede do svých zisků. Pokud je to zahraniční koncern, tak ty peníze vlastně putují do zahraničí. Ano. A jakým způsobem se potom on, ten soukromník, podílí na opravě té infrastruktury, na investicích třeba do čističek a do dalších těch věcí? Podílí se na tom On nějak? se samozřejmě tu klasickou činnost, to znamená opravy, to je ta výměna těch žárovek, to je součást normální toho provozování, tak tohle hradí, tohle financuje ten koncern, ale veškeré ty náklady okamžitě samozřejmě zakalkuluje lidem do ceny vody. Jo? To znamená, to je to, co jsme se bavili v předcházející odpovědi, kdy vlastně vždycky to nakonec zaplatí ten člověk, to znamená ten občan, ten spotřebitel. Ale tady funguje, když tu mám městskou vodárnu, koncern a občan, tak prostě
ten koncern řekne, my vám budeme hradit dopravy, ale všechny okamžitě přeúčtuje tomu občanovi do ceny vody, takže zaplatí to nakonec stejně občan. A jediné, co je, tak on platí nějaké nájemné za tu infrastrukturu. A to nájemné je strukturováno dost často tak, že vlastně je to nějaká splátka odpisů. Já nevím, jestli, jak moc se chceme bavit o ekonomice, ale to řeknu jenom v krátkosti. Vy prostě investujete investici třeba 50 milionů korun. A odpis, podle odpisové sazby, teď nebudu řešit jak, je prostě postaven tak, že za 50 let byste to dostal postupně v nákladech zpátky těch 50 milionů. Prosím vás, proč byste investoval 50 milionů do něčeho, co dám někomu jinému, kdo na tom bude podnikat, s tím, že mi za 50 let vrátí to, že jsem do toho těch 50 milionů investoval. To bych, když to mám z pohledu podnikání, tak bych tak rozhodně nepodnikal, protože je jasné, že za 50 milionů tu investici, za 50 roku tu investici už nedostanu v té kvalitě a už ji nevybuduju, ona bude xkrát dražší. To znamená, princip je postavený špatně i v tom nájemním vztahu. Je odvozován od toho, že vlastně právo generovat zisk na konečném prodeji zisku zůstalo těm soukromým firmám s tím, že využívají ty neskutečné investice, které do toho musí financovat města nebo městské vodárny. A ten zisk, který jedině to, jenom prodej vody generuje zisk, tak ten, ty peněžní toky a ten zisk mají k dispozici oni. A říkají, my vám ty peníze přece vracíme, ale oni si pletou, oni záměrně, to není o tom, že by si to pletli, je rozdíl mezi ziskem a výnosem. Když já vám dám jako nájem, tak to ještě neznamená, že to je váš zisk. Nájem je nějaká částka, podíl z toho, co jste získal, ale abyste vygeneroval zisk, tak proti tomu stojí náklady. Když vám ten nájem ty náklady neumořuje, tak končíte nakonec stejně ve ztrátě nebo jste na nule. A takhle přesně funguje ten princip u nás zavedený tzv. Provozních modelů, kdy ty městské vodárny se pohybují někde na 10-20 milionech korun zisku, a ty soukromé vodárny, které jenom prodávají vodu, generují třeba 80-100 milionů v Praze, půl miliardy. Jo, takže... A oni jsou potom ještě vlastně povinni dělat ty velké opravy a ty velké opravy, oni generují ten zisk, když dělají ty opravy. Oprava, velká oprava neexistuje. Velká oprava je už investice a to už financuje ten nájemce, ten vlastník té infrastruktury. Ano, ano, to jsem myslel. Takže si to správně chápu. Takže situace je taková, že město nadále musí opravovat, dělat velké opravy, dělat investice a pronajímá vlastně tu síť tomu soukromému subjektu, který za to platí nějaký nájem. Nicméně ten nájem zaplatí obyvatelé toho města. Ano. Takže vlastně ty peníze těch obyvatel si vezme ten soukromník, část z toho dá tomu městu za nájem, no a ten zbytek, co mu zbyde, tak bere jako svůj zisk, ano, který si odvede do zahraničí. V případě, kdyby to mělo město, tak ten zisk navíc se někde uloží a potom ho bude investovat do toho, že opraví nějaké ty trubky, vytvoří nějakou další vodárnu a tak dále. Takže v tom je ten rozdíl. Ten, ano, tak, buď bude investovat, kumulovat peníze a investovat, nebo má doinvestováno a ty peníze použije na to, že řekne, já vlastně nemusím takovou vyšší ceny vybírat do vás, můžu snížit cenu vody. Jo? Berme, že to je varianta, kdy bude doinvestováno, ale i toto by nastalo. V okamžiku, kdy tam bude soukromník, tak to nikdy nenastane. Protože ten soukromník chce generovat zisk každý rok, rozumím, to je jasné. Takže podstata té věci je, že v případě, kdyby zmizela role toho soukromníka, který jakoby je prostředník, v ano. těch penězích, tak občan by nemusel financovat vlastně ten jeho zisk, ano. čímž pádem by asi ušetřil nějaké ty peníze. Ekonomka Švihlíková, paní Švihlíková, tohle to popsala v nějakém článku a řekla, že vrcholem i českého idiotismu je privatizace ve rámci vodárenství, kdy byl zaveden takzvaný, oni tomu říkají, že to je vlastně systém dobývání renty, kdy veřejný sektor financuje soukromým firmám investice k podnikání, na kterém nevydělává veřejný sektor, ale soukromý sektor. Hmm. Já tomu říkám koncernový kolonialismus a v podstatě jsme vydefinovali to tež. Dobře. Ona to jenom jinak pojmenovala. Já říkám, že to je koncernový kolonialismus, protože to je postavené na tom, že vlastně nějaká část ekonomické nebo politické špičky realizuje systém, který je vlastně na úkor toho státu. A já si osobně myslím, že teď to, co jste popsal, vlastně v té logice, jak jste to pochopil jenom za tu dobu, co se spolu bavíme, tak sám cítíte, že se s vlastním kapitálem a s vlastním podnikem byste takhle nenakládal.
Myslím si, že žádný ten politik, který tohle to schvaloval, by toto s vlastním podnikem neudělal. Tak v podstatě je to na obyvatelích těch měst, jestli chtějí dál investovat, dávat peníze tomu soukromému subjektu nebo ne. Ale o tom si můžeme říct za chvíli trošku více. Pravda o vodě má za cíl vrátit českou vodu do správy měst a obcí s tím, že voda bude spravována jako veřejná služba a ne zdroj dolování zisku zahraničních koncernů. Pravda o vodě je tady pro lidi, které zajímá, co se děje s českou vodou, kde končí peníze, které se od lidí vyberou a zda budeme pít čistou vodu anebo budeme řešit nehorázné ceny. Instalace cizinců v české vodě proběhla díky tomu, že lidé neměli informace. Pravda o vodě je tady proto, aby tyto informace dostali, stejně jako web Pravda o vodě a facebooková skupina Voda Litva.